Dobrý, paní Beranová. Co tu chceš? Mára má pro mě nějakou práci. Máme se tu sejít. To mě překvapuje. Proč? Luďku, pracoval ty si vůbec někdy? Myslím, jako doopravdy pracoval. Smlouva, pracovní doba a tak. No jasně. Dělal jsem ostrahu v jednom krámě. Měl jsem uniformu a dával jsem bacha na kapsáře. A kde? U starýho Hajka na náměstí. Hájek přeci prodává klavíry. Byl to super job. No tak proč jsi odešel? Potom, co mi pan Hájek řekl, už jsem pro něj nemohl dělat dál. A co ti řek? Máš padáka. To co moje kuchyně? Tu asi v kapse nemáš, co? Je, čau, Máro. Pěkný koule. Fakt originální, to jsem dneska ještě neslyšel. No tak už v tom rovnou zůstaň. Ať děda nemusí do lesa. Ale propaguju teď nový film, přijde letos Ježíšek. Tak co, Ludku, chceš tu práci? Určitě. Já bych mohl být ten Ježíšek. Luďku, ty a Ježíšek. No jasně. Bych se dostal do každého bytu. Ludku, zmlkni. Jdeme. Měj se, mami. Ahoj. Hodně štěstí. Budete ho potřebovat. Naschle. S bohem. Jak si můžete všimnout, po nový kuchyni ani památky. Za to Hugo s Kájou se nastěhovali do novýho bytu. Jsou hrozně šťastní. Teda doteď to tak aspoň vypadalo. Co se stalo? Hugo, pojď, sedni si. Co se stalo? Zlomil se ti net? No tak, Hugo, řekni nám, co tě trápí. Jde o tebe a o Káju? Tak co se stalo? Vyřízti jazyk, že nemůžeš mluvit. Mami. No promiň, neučila jsem ho mluvit, aby teď dělal posuňky. Mluv! Mami, prosím tě, nemohl bych tady teďka pár dní zůstat. Náš byt je úplně zničený. Já budu muset koupit nový koberce. Prostě úplně všechno. A proč? My jsme se strašně pohádali s Kájou. Kriste, pane. Já jsem šel ven a když jsem se vrátil domů, tak tam bylo hotový boží dopuštění. On zničil úplně celý byt. Zničil byt? Dokonce vyrval ze stěny i radiátory. Tak lidi se můžou pohádat, že jo? Ale nic se nesmí přehánět. To víš, že tady můžeš zůstat. Běž nahoru a dej si pěkně horkou koupel. A kápni si do toho trošku jaru, ať máš pořádný bubliny. Děkuju, mami. Kdo si sakra myslí ten Kája, že je? Hrozný, viď? Chudák Hugo. No, až mi přijde na oči, tak bude chudák Kája. Ano, pane Slavíku, spolehněte se, vyřídím, že jste volal. Naschledanou. Ahoj vy dva. Ahoj. Ahoj, Katko. Už se tvoje máma vrátila z trhu? No ještě ne, ale už by tady každou chvíli měla být. Tak my se stavíme pozdějc. Zapomeň na to, počkáme tady, Honzo. To nemá cenu odkládat. Dostali jsme ty víza do Austrálie. Ale to je skvělý, ne? Gratuluju. To je bezvadný, viď? Tak už půjdeme domů. Katko, prosím tě, řekneš to mámě, jo? Honzo, přestaň, počkáme tady. No nazdar. Ahoj. Co tu chcete? Promluvíte se s mámou v obejváku, že jo? Ty jo. Mami, můžu tě poprosit, můžeš jít do obejváku, já si s tebou potřebuju promluvit. Tohle dne se máma tak strašně bála. Já vím. Katko, uděláš pro mě něco? No, jasně. Nemohla bys tohle vytisknout u vás v práci? Asi tak 50krát. Jo, jasně. Tak co se děje? Dostali jsme ty víza do Austrálie. Do 2 měsíců letíme.
Skvělý. Gratuluju. Novej začátek, novej život. To je fantastický. Katko, říkali ti to? Dostali ty víza do Austrálie. Gratuluju. No mami, já myslím, že budeš naštvaná. Tak nadšená nejsem, ale musíte dělat to, co je nejlepší pro vaši rodinu. Aha. Jsem šťastná za vás. Za oba. Hlavně za tebe, Markéto. Protože vím, že tohle celý byl tvůj nápad. No nic, myslím, že bychom mohli jít, Honzo. Děkuju za pomoc, Katku. Jo, jasně, udělám to. Jo, mami, volal nějaký právník. Pan Slavík. Právník, mami? O co jde? Nic důležitýho. Ne, já to vemu. Halo? Prosím, Beranová. No, dobrý den, Beranová. Vteřinku. Sakra. Ty máš tu drzost se tady ještě ukázat po tom všem? Chtěl bych se Hugovi omluvit. Já myslím, že tentokrát omluva stačit nebude. Jseš hrozný hrubián. Jo. Hugo je taková něžná duše. Po mně! Co tě to popadlo? Rozflákat celý byt? Já za to nemůžu. Nemůžu! Nemůžu. Vždyť si vyrval radiátor! Jenomže Hugo mě k němu připoutal a odešel. Co se tady děje? Asi se mi zabil. Ale bude dobrá. Co se stalo, Katko? Máma omdlela. Cože? Bude dobrá. Marku, ptala jsem se na toho právníka, co volal mámě a prý se specializuje na adopce. Máro už se probírá. Bude dobrá. Jako, že vyřizuje adopce, že by chtěla někoho adoptovat? Ne, ten Slavík prej umí najít rodiče dětí, který někdo adoptoval. To znamená, že někdo z nás může být adoptovaný. Ale prosím tě, to by vám snad máma řekla, ne? Naše máma v žádném případě. Určitě ne. Počkej, kdo z vás je teda adoptovaný? No, já předpokládám, že to bude asi ten, který se od ostatních nejvíc liší. Ahoj. Co se děje? Markéto, pojď. Měli bychom vypadnout dřív, než se máma vrátí. Poznala by, že se bavíme o ní. Marku, asi bychom taky měli jít. Tak pro boha, Katko, co se děje? Někdo z nás je adoptovaný. No jasně. Já jsem to věděl. Já jsem se totiž narodil v bohatý aristokratický rodině. A vy, parchanti, vy jste mě unesli. To je vedro dneska. Ještě jednou to samý. Budeš hodná. Hugo, moc mě mrzí, že jsme se pohádali. To mě taky. Víš, já když jsem se ráno probudil a ty jsi nebyl vedle mě, tak jsem byl moc smutný. Neboj. Zítra už tam zase budu. Víš, líbilo by se mi mnohem víc, kdyby
ses k tomu zavázal před svědkama. Kájo, ty mě žádáš o ruku? Mami, můžu se tě na něco zeptat? No jasně. Vypadám jako táta. Ale ani náhodou. Když tě brával na procházky, tak si lidi mysleli, že jsi adoptovaný. Adoptovaný. No, přesně. Ne svýmu tátovi. Mýmu tátovi, tvýmu dědovi seš podobnej. To bylo jasný hned od narození. Vážně? No, takhle jsem tě vzala. Dokonce jsem ti do pusy dala i cigáro, abych si byla jistá. Děkuju, mami. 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 Nemáš zač, ty kluku. Tak já to nejsem, kotko. Mami, já mám pro tebe úžasnou zprávu. Co se děje? Budu mít svatbu. Seš si jistý? Chci říct, dobře jsi to rozmyslel? Ano, mami. Nikdy jsem si nebyl ničím jistější. No tak to jsem z tebe nadšená. Chlapáku. Děkuju, mami. Co se to děje s Hugem? Hugo se bude ženit. To je úžasný. Máš radost. No velkou. Jenom mám trochu strach, aby Kája nezačal vyvádět, až se to doví. Brambůrky. Co? No zapomněla si na brambůrky. Sakra. Co to je? Album s mýma fotkama. Prohlížela jsem si ho. A víš, čeho jsem si všimla, mami? Že tam není ani jedna jediná fotka z doby, kdy jsem byla miminko. Vážně? Vážně. Ani jedna fotka. To jsou věci. No a tak mě napadlo, čím to asi tak je? No možná si prostě jenom byla ošklivý dítě. Dělám si srandu. No to víš, no. Jsem hrozná matka. Měla jsem 4. dítě za 4 roky, v baráku jenom řev a podělaný plíny, manžel alkáč. Tak odpusť, že jsem při tom všem neběhala po baráku a nehledala foťák. Víš co, ne? Já si někdy připadám, že nejsem součást téhletý rodiny. No někdy se chováš tak, jako by si do ní ani nepatřila. Velký rum. Ahoj, Kájo. Pojď dál. Děkuju vám, paní Beranová. Jsem ráda, že jsi se zastavil. Je mi to celý hrozně líto. Líto? Co je vám líto? No, že Hugo už není teplej. Cože? No, on ti to neřek. Bude se ženit. Řek. Bude si přece brát mě. Cože? No, Hugo si bude brát mě. Budeme mít svatbu. Ale to přeci nejde, hochu. Samozřejmě, že jo. No, úplně jasný mi to teda není, ale Hugo každopádně není doma. Já vím. Vlastně jsem přišel za váma. Ani nevím, jak se na to zeptat. Je to totiž dost citlivý téma. Kájo, bereš si mýho syna, který tě připoutal k topení. A nejspíš spolu děláte i tu 99. Takže co pro nás dva může být citlivý téma? Asi máte pravdu. Víte, Hugo začal pochybovat o svém rodokmenu. Má obavy o původ svých předků
Kdo jej povil, toho trápí. Furt nic. Patří vůbec do tohoto hnízda? Kájo, buď se mnou začni mluvit česky, nebo vysmáhni. Je Hugo adoptovaný. Adoptovaný? Nechtěj mě rozesmát. Zaplať pán Bůh. To se mu uleví. Jsi dobrý člověk, Kájo. Jsem ráda, že tě Hugo má. Takže vystřel a zkus být chvíli dobrý někde jinde. Kájo? Proč si Hugo myslí, že je adoptovaný? Katka. Zaslechla, jak se bavíte s nějakým právníkem přes adopce, tak si myslela, že jeden z nich je adoptovaný. Tak zaslechla. No, aspoň jí to naučí. Ahoj, mami. Nazdar, Katko. Měla jsem moc zajímavou debatu s Kájou o Hugovi. Fakt? To bys nevěřila? Kája si myslel, že je adoptovaný. Taková blbost, co? Katko, ty nejsi adoptovaná. Vážně? To víš, že ne, ty náno pitomá. Kdo je teda adoptovaný? Nikdo není adoptovaný. Ty jsi mluvila s tím právníkem. Ale ten právník se mi stará o pojistku na barák. Mami, promiň. Styď se. Hugo byl chudák úplně vyděšený. A Honza taky. Musím s nima promluvit. Jo, to bys měla. Nikdo přece nechceme, aby se některý z tvých synů cítil blbě. Ty si myslíš, že mi na klukách záleží víc než na tobě, co? Ne, nemyslím. Já to vím. Tak mě dobře poslouchej, slečinko. Něco ti povím. Syn je tvůj syn, dokud se nevožení. Ale dcera je tvoje dcera celý život. Děkuju, mami. Za co? Že jsi mi řekla, že nejsem adoptovaná. Já jsem se tak bála. A čeho jsi se bála? Teď se na sebe podívej. Kdo by tě chtěl adoptovat? A teď musíme ke Krákorovi. Hugo má pro vás velkou novinu. Bude to krásná svatba. No to je jasný, protože Maruška vám to, kluci, celý zorganizuje. No ale my už přece svatebního organizátora máme. Koho? Jáju Laláka. Vážně? No, toho, co má v televizi ten pořad Svatbička jako řemínek. No ale ten je přece úplně skvělej. Ne, Maruško, ty budeš taky určitě moc dobrá, když jsi z rodiny. Ale ne, to je v pohodě, já jsem jenom chtěla pomoct. Hele, ale mám teda pár nápadů. Hugo, myslíš, že nebude vadit, když je navrhnu? Ale ne, to je v pořádku. Jája Lalák bude určitě hodně nadšený. Mami, tohle je pan Jája Lalák, náš svatební organizátor. Jájo, tohle je Katka, moje sestra. Dobrý den. Já jsem vaše veliká faninka, já miluju vaše módní nápady. Vážně? A co ta svatba? Ano, svatba. Mám úžasný plán. Bude to svatba. On je úplně mimo. Vždyť si s ničím klobou. Ale nezničíte, budeme mít všichni na sobě potápěčské oblečky a na zádíčkách kyslíkové bombičky. No,
Už vidím to svatební album. Kdo je to tady ten s tím šnorchlem a brejlem a... No já nevím, oni v tom všichni vypadají stejně. Já jsem si teda představovala spíš něco tradičnějšího. Já jsem tady nakreslila takový obrázky. My nepotřebujeme vidět žádné amatérské obrázky. Jestli moje žena bude chtít ukazovat obrázky, tak budu ukazovat obrázky. Jasný? Děkuju, miláčku. Takže Hugo s Kájou budou v čistě bílých oblecích a my je budeme zasypávat třešňovými kvítky. Nuda! Bude to svatba pod vodou. No tak to je pěkná pitomost. No nechte toho vy dva. Jestli to tady někdo má na povel, tak je to Hugo s Kájou. Co myslíš ty, Kájo? Já nevím, Hugo, co myslíš ty? No já právě taky nevím, tak co myslíš ty? Hugo, netlač na mě! Tak se pro boha někdo vymáčkněte, ať stihneme comeback. Kde je dálkový ovládání? Počkejte! Sedíš určitě. Vám je comeback milejší než moje svatba? Hugo, počkej, kam běžíš? Ne. Hugo, comeback! No tak já myslím, že je úplně jasný, kdo za to může. No, já myslím, že je to úplně jasný. To teda je. Hugo? Dědo, vy parchante! Řekneš jí to ty. Ne, ty to řekneš. To někdo jí to bude muset říct. No. No ne. To musí být někdo z rodiny. Ty už jsi taky Beranová, jsi už taky rodina. No? V tom případě žádám o rozvod. Je. Dobře, Marku, taky to řekneš ty. Tebe má stejně nejradši, máš největší šanci, že tě nezabije. Tak dobře, no. Ale řeknu jí to jenom skrz okýnko. Tak budu mít aspoň šanci ještě utíct. Ahoj, mami. Co pak se děje? Mluvil jsem s Hugem. To je dobře. Včera byl pěkně naštvaný. No, problém je, mami, že... Víš... Otevři dveře, víš, jak rychle se umí pohybovat. Mami, Kaja a Hugo se dneska ráno vzali. Jenom tak. Sami. Na úřadě. Mami? Mami, slyšíš? Mami! Sakra, kam zmizela? Hugo udělal co? Kdy? Kde? Svatba. Na úřadě. Ráno. Jenom tak? Bez svojí matky? Jenom tak. Hugo, ty už jsi tady, to je skvělý. Okamžitě se vrať, ty parchante! Maruško, je to pravda? Já to slyším prvně. Já radši půjdu zjistit od Marka, jak to vlastně bylo. Nikam! No, je to tak, mami. A je mi to moc líto. Na to se dá říct jediná věc. Díky bohu. Cože? Hugo je pašák. Takže tobě nevadí, že to nebude velká svatba? Mně stačí, když je šťastný. To máš pravdu, mami. Takže ho sežeň. Uděláme jí mu krákory takovej mejdan, že na to nikdy nezapomenou. Dobrý den, paní Beranová. Podívejte se, koho vám vedu ukázat. Otec František. Vás už jsem neviděla. Pojďte dál. Vítejte zpátky. Tak jaká byla odvykač, tedy dovolená? Paní Beranová, musím říct, že jsem si docela odpočinul. No tak to je skvělý. Chcete nalej? Jen to ne. Tedy chtěl jsem říct, ne, děkuji. Je skvělé, že se otec František vrátil zpět mezi nás, paní Beranová. V nemocnici říkali, že všechny ty problémy byly způsobený... Váma. Stresem, otče.
Říkali stresem. No tak to je jasný. Tak to by bylo, aby kapka špiritusu nepomohla, co? Paní Beranová, já teď docházím na taková setkání. A tam mi poradili, abych čelil svým démonům. Tak jsem tady. Dobře, a jak vám můžu pomoci, otče? Ano, samozřejmě. Takže... Já to vysvětlím, otče. Paní Beranová, otec František pořádá každoročně dobročinnou zahradní slavnost. A jeho terapeut mu doporučil, aby vás požádal o pomoc s přípravou. Něco jako opakovaný křest ohněm, mohu-li to tak říct. No, proč ne? Vážně? No tak vidíte, otče, ani to nebolelo. No, já bych na vás měla taky jednu prosbu, otče. Ano, paní Beranová? No, Hugo s Kájou se dneska vzali, tak jsem se chtěla domluvit, jestli byste jim nepožehnal. Víte, paní Beranová, v očích církve Hugo s Kájou se nemůžou vzít. A to já přece vím. Já chci pro ně jenom takový malý požehnání. Paní Beranová, církev přece nemůže požehnat něčemu, co neuznává. Něčemu, proti čemu vlastně bojuje. Tak moment. Proti čemu církev bojuje? No, podle církve může existovat svatba pouze mezi mužem a ženou. A ženou. No, podívejte, otče, já přece chci jenom požehnání. Já nechci, abyste je vodával. Nejsem přeci blbá. To vím, že na to by potřebovali povolení od papeže. Hugo, Kája, papež. Svatba mezi mužem a mužem. Mužem. Tak honem, Hugo s Kájou tu budou každou chvíli. Máro, no, hele, jakmile zatáhneš za tohle, všechny balonky spadnou. Super, to bude tvoje práce. Jak vejdou, tak zatáhneš a zakřičíš hurá, jasný? Jasný, jakmile se otevřou dveře, táhnu. Přesně. Hurá! Já to dám zase zpátky. Ale babička. Babi. Čendo! Já do západní Austrálie nepojedu. Ale no tak, Čendo, nezačínej s tím zase. Musíš jet do Austrálie s mámou a s tátou. Co by si tam bez tebe počali? Oni taky nejedou. Ale jedou. Ale nejedou. Cože? Markéta poprosila Katku, aby vytiskla tyhle letáky. Truhlás Jan Beran, práce vzorná, ceny mírné. Roznesla jsem to po okolí a Honza má teď tolik práce, že to ani nemůže zvládat. Zůstáváme doma. No to je ale úžasný. Já ti to říkal, babi. No to je úžasný. Hurá! Luďku, co blbneš? Co pak tyhle dva vypadají jak nějaký párek teploušů? Luďku, dej tam ty balónky zpátky. A ty se běž kouknout ven, jestli už nejdou. No, dobrý den. Co vy dva tady chcete? Dobrý den, paní Beranová. Přišli jsme oslavit štěstí nového páru. Myslela jsem, že svatby dvou chlapů vás dva moc neberou. Ne. Já jsem jen řekl, že proti tomu bojuje církev. Ale poženat lásce to není nic proti boží vůli. Ano, a navíc vždyť jsou to vlastně ještě chlapci. Už dál! Všichni na místa! Připravit! Tak to vidíte. To šlo teda rychle. Můj muž Zdeněk vždycky říkal, lepší rychle a dobře, než pomalu a blbě. Většinu věcí ale dělal rychle a blbě. Tak snad se nám nakonec vdá i ta Katka. Uvidíme. To spíš ale budu mít dřív tu novou kuchyň. Tak se mějte. Krásně.
Kladno, to je to město Kladno, to je ten Kladno,